Dobrý den, dneska jsme ve Stodulkách v ulici Janského a ráda bych vám zde ukázala družstevní byt 3+1. Pojďme se spolu na něj podívat. Tento družstevní byt se nachází v 7. patře panelového domu a je ideální jej zrekonstruovat podle svých představ. Do bytu se vchází chodbou o velikosti 11 metrů čtverečních. Původní kuchyně s jídelním koutem je velká 12 metrů čtverečních a je z ní vchod do obývacího pokoje o velikosti 17 metrů čtverečních. Obě tyto místnosti je možné propojit. Pomocí vizualizace těchto dvou místností vám přibližujeme moderní podobu tohoto bytu. Z obývacího pokoje je vstup na chodbu a také na lodži situovanou na jih. Výhled z lodžie je do vnitrobloku na dětské hřiště a sportoviště. Prostorná chodba o velikosti 11 metrů čtverečních spojuje všechny místnosti a umožňuje rozšíření původní umakartové koupelny. Z chodby vstoupíme do pokoje o velikosti 12 metrů čtverečních, z okny na sever, ze kterých vidíme park a točnu autobusu na metro. Třetí pokoj je velký 10,5 metrů čtverečních. Ve vnitrobloku s parkovou úpravou je dětské hřiště a sportoviště. Byt se nachází na sídlišti Velká ohrada a pod okny bytu je zastávka autobusu číslo 142 na metro Nové Butovice. Na sídlišti je také poliklinika. Ve vnitroblocích je velké množství sportovišť a v okolí sídliště je Prokopské údolí. Uprostřed sídliště je centrum Velká ohrada se 14 obchody s kavárnami a s fitness. V blízkosti bytu je 6 mateřských školek a 3 základní školy. Líbil se vám byt? Zavolejte a sejdeme se na prohlídce. Naschledanou.